já vás vítám u nového videa. Potom, co jsem natočila 24-hodinový maraton, tak jste si hodně psali o pokračování. Chtěli jste, abych udělala další čtecí maraton a psali jste, že by vám klidně stačilo, i kdybych udělala třeba 12 hodin. No tak jsem si řekla, proč ne, a rozhodla jsem se, že natočím tedy další video se čtecím maratonem. Tentokrát jsem si ale trošku stanovila jedné podmínky a udělala ho trošku jinak. Navíc jsem se rozhodla, že se i vyspím, abych nejela přes celou noc. Rozhodla jsem se, že to udělám tak, že si vždycky budu stopovat jednu hodinu, jak jsem to dělala i v tom předchozím čtecím maratonu, ale nebudu to dělat pořád za sebou, ale prostě vždycky si stopnu hodinu, přečtu něco, řeknu vám tady pocity, potom zase, až budu chtít, si stopnu hodinu a přečtu něco a zase pocity. A takhle to budu dělat 11 hodin, možná 12, uvidím, jak mi to půjde. A určitě se chci přes noc vyspat, takže uvidím, jak dlouho vydržím, ale právě pokusím se co nejdéle, protože v noci se mi čte fakt dobře a doufám, že toho načtu co nejvíce. Při tomhle svém maratonu bych chtěla dočíst Jiminu, kde mi zbývá asi nějakých 400 stránek, což doufám, že ještě dneska zvládnu. A až došlu Jiminu, tak bych se ráda pustila do Obsidia. Takže uvidím, jak mi to celé půjde, kolik toho přečtu a strašně se na to těším, protože fakt mám náladu hodně číst. No, takže doufám, že si tenhle ten můj maraton užijete a já si myslím, že můžeme jít na to, takže je 18.25 a já začínám svůj druhý čtecí maraton. Mám teda Jiminu nachystanou a v ní jsem na straně 214, od toho posledního maratonu jsem jim trošku pokročila, ale ne tolik, jak bych chtěla, protože když vím, že se dá stihnout prostě za 11,5 hodiny, tak si myslím, že bych s tím fakt mohla trošku hybnout. No a jdu teda teďka na hodinu číst a pak se ozvu asi s nějakýma svýma pocitama, jako minule, a uvidím, jak mi to dneska půjde. Je 19.40 a já mám za sebou první hodinu čtení. Jsem na straně 266 a podařilo se mi přečíst tím pádem 52 stránek. A jsem z toho mnohem víc nadšenější, než jsem byla z Illuminae, protože Illuminae sice bylo fakt jako boží, ale musím říct, že jsem si Jimině víc zamilovala ty hlavní dvě postavy, a to Hanu a Nika. Asi bych vám na začátek měla říct, o čem vlastně Jimina je, protože ona je o trošku o něčem jiném, než je Illuminae, a navazuje na to trošku jiným způsobem, než by se dalo čekat. Illuminae vyprávěl o dvojici Kady a Ezrovi, kteří vlastně zdrhali z jedné planety a byli na vesmírné lodi a snažili se vlastně na té lodi, nebo celá ta jako jejich flotila se snažila dostat na jednu vesmírnou stanici Heimdall, myslím, že se to takhle čte, Heimdall. No a právě na téhle vesmírné stanici, na Heimdallu, se odehrává děj Jiminy. No a ta flotila, která byla vlastně v prvním díle, se tam ještě nedostala a tím pádem se to odehrává vlastně v průběhu, co ta flotila ještě letí, takže tohle je takové jako, že se to odehrává docela na stejno, co Illuminae. A hlavními hrdiny jsou tady tedy Hana a Nick. Hana je dcera velitele té vesmírné stanice, takže je to taková jako bohatá holka, která je docela jako vysoce postavená, má ráda hodně jako drahé oblečení a docela si umí užívat života. Protože tatínek jí dává hodně peněz a ona prostě ví, jak to utratit. No a Nick je něco jako drogový dealer, že je v takové rodině, která je plná grázlíků a každý dělá něco nelegálního. A tím pádem už byl i několikrát ve vězení, no je to prostě takový ten vyvrhel společnosti. No a on Hanu balí a Hana ho využívá k tomu, že si od něho bere jednu drogu, kterou vlastně on a jeho rodina vyrábí. Jenže to se nestane. Na tuhle vesmírnou stanici přiletí skupina 24, řekněme, teroristů, kteří obsadí tu stanici a mají v plánu vyvraždit úplně všechny. Co mi na té Jimině přijde úplně peckové, je to, že vy na začátku dostanete takhle seznam těch všech lidí, co tam vlastně přiletěli, těch 24 lidí. Máte tam vždycky jméno, přezdívku, co vlastně dělají a hlavně obličej, takže si je můžete představit. No a postupně, když tam umírají nebo je někdo prostě zabije, tak je takhle jakoby přeškrtnou autoři. A já vždycky, když to čtu a o někom tam mluví, tak si to jako listuju. Nemůžu si pořád ty lidi zapamatovat, takže pořád jakoby skáču a hledám si, jak vypadají, ale přijde mi to naprosto skvěle a tím pádem je ta Jimina víc taková interaktivní, mi přijde než ta, než Illuminae. A co se mi strašně líbí, fakt ti hlavní hrdinové. Miluju Nika, který je takový jako
jako hrozně, že balí tu Hanu a je to takový frajírek, ale na jednu stranu je strašně vtipný. A Hana, ač by se mohla zdát, že trošku jako princeznička, tak není, je fakt jako strašně odvážná, dobrá, silná a vtipná a nic nedává Nikovi zadarmo, takže oni tam mají takové spolu jako slovní přestřelky. Je to boží, takže já jsem zatím víc toho nadšená než z Illuminate. Teď asi budu na další hodinu pokračovat, uvidím. Možná si dám nejdřív večeři, ale jako miluju to, fakt to miluju a jo, je to prostě boží, i když je to drsný a znovu tam autoři zabijí spoustu a spoustu lidí. Ale není to drsné v takovém tom smyslu, jako že by tam teklo hodně krve, což jakoby teče, ale spíš prostě, když zabiju nějakého člena, třeba nějaké rodiny, tak je to takové jako smutné, takže v tom smyslu je to takové drsné, takže tak. Takže je 8:30, já jsem teďka měla pauzu na večeři, no a teď jdu teda začít 2 hodinu čtení Gemini. Musím říct, že tak nějak pozoruju, kdy se mi vlastně v jakou určitou denní dobu se mi čte nejlépe a je to mezi tak jako tou 7:00 až nevím třeba 12:00 hodinou večer a fakt mi to jako vyhovuje, teď mi úplně pálí mozek a strašně rychle se mi to čte a je to fakt boží a já to prostě miluju, sakra, já to miluju. Je 21:45, druhá hodina za mnou, jsem na straně 320, přečetla jsem 54 stránek a jsem z toho ještě víc nadšenější. Musím říct, že zprvu mi trošku vadilo, že tam byl milostný trojúhelník, řekněme, protože ta hlavní hrdinka Hana, ona má přítele, plus tam byl teda ten Nick, který jakoby balil a já jsem pořád jako si říkala, jak se to asi jako pak jako vyřeší, jsem zvědavá, jak se to na konci vyřeší, jenže teď tam přišel tak velký zvrat, že jsem seděla a koukala s otevřenou pusou. Ti autoři tam vždycky vymyslí něco, co mě donutí na to koukat s otevřenou pusou a fakt jako říkám si, pane bože, tohle by mě nenapadlo. Tam jsou takový zvraty vždycky, že já prostě nechápu a je to naprosto úžasný. A tím pádem mi jakoby sedlo dohromady všechno, i ten milostný trojúhelník a jsem strašně ráda, že to tam takhle je. A wow, já prostě chci vědět, jak to bude dál, takže já asi jdu hned pokračovat, protože prostě miluju to, fakt jako doporučuju vám to. A jo, našla jsem novou oblíbenou sérii. Je to fakt boží. Je 11 hodin večer a další hodina je za mnou, 3. hodina. Přečetla jsem 58 stránek, jsem na straně 370. 8, po každý mi to vzroste tak jako ty počet stránky, tak o 2, o 3 nebo o 4, ale dobrý, jsem spokojená. Jinak musím říct, že teď co jsem četla, tak tam většinou byly popisy nějakých jako situací a já úplně nemám ráda čísty kapitoly, kde, nebo kapitoly, kde jsou jakoby záznamy z bezpečnostních kamer, kde vlastně ty autoři jakoby popisují, co se tam tu chvíli děje, čili se to jakoby dostává na úroveň normální knížky. To mě úplně nebaví, mě spíš baví ty konverzace, když se vlastně píšou a tak, nebo nějaké e-maily, ale tyhle ty situace, kdy bojujou, trošku jsem z nich zmatená a jak je tam hodně těch teroristů, tak já vždycky musím fakt listovat, abych si našla, kdo je kdo, protože se v tom trošku motám, ale jinak pořád je to skvělý a jo, je to fakt boží. Já si ještě budu pokračovat, ještě vůbec nejsem unavená, takže ještě bych tak podle mě hoďku dvě mohla dát. Je 23:15 a předtím, než si dám další hodinu čtení, jsem se rozhodla, že si udělám kafe, abych díl vydržela, protože nechci vydržet sice celou noc, ale třeba tak jako do 2 bych si chtěla zkusit číst a už na mě není malinko únava, takže kafe a pak další hodinka. Po menší nehodě s kávovarem, kdy se na mě kávovar rozhodl vylít mlíko, konečně mám svoje kafe. A jinak jsem zjistila, že u nás doma je takhle velký pavouk a já jsem ho v fobii a jenom doufám, že mi nevleze do knihovny, jinak už tam asi v životě nepůjdu, takže tak. Ale jdu pokračovat ve čtení a doufám, že on nikam nepoleze za mnou. Je
je 45 minut po půlnoci, mám za sebou čtvrtou hodinu čtení a trhla jsem svůj rekord dnešní, protože jsem přečetla 74 stránek a jsem na straně 452. Jsem na sebe fakt pyšná a musím říct, že tato hodina utíkala strašně jako pomalu, že jsem pak se šla podívat i na můj odpočet na mobil, jako kolik mi ještě zbývá, najednou prostě ještě 18 minut a já už jsem myslela, že třeba za 4 minuty končím. Takže mi to přišlo fakt jako dlouhé a četlo se mi úplně skvěle. A teďka v noci se fakt jako čte dobře a můžu se na to soustředit. Jinak je to skvělý, fakt mě to baví a pane bože, prostě Hana a Nick, já je miluju. A ještě vlastně je tam jedna postava, taková docela hlavní, a to je Nickova sestřenice Ella. A je to fakt skvělá hackerka, stejně tak jako v Illuminate byla Cady. Tak vlastně tady Ella je taková ta hackerská hlava, když to takhle řeknu, a je fakt skvělá a já ji miluju. Takže tyhle ty tři postavy jsou moje fakt oblíbený a jo, je to dokonalý. Je to fakt jako perfektní a já jdu teda asi číst dál. Je 1:50 v noci, já mám za sebou pátou hodinu čtení, přečetla jsem 58 stránek a jsem na straně 510. Autoři teďka udělali jednu věc, která mě fakt jako dostala a doufám, že stejně jako v Illuminate se to vyřeší, takže to nakonec bude všechno jako v pohodě. Pořád doufám, že to fakt takhle bude, protože jinak bych byla hodně naštvaná, hodně naštvaná, takže nechci, aby to dopadlo taky, jak si myslím, že to dopadne. Jinak zbývá mi teda asi 160 nebo 150 stránek dokonce. A přemýšlím o tom, že možná nebudu spát do té doby, než to dočtu, uvidím. Takže tak, no, ještě se to rozmyslím, ale teď bych ještě chtěla tak třeba hoďku číst, protože jsem fakt jako nepozená a zajímá mě, jak to dopadne a fakt mi chybí už jenom kousek a prostě já chci vědět, jak to dopadne. Takže jsou 2 hodiny ráno. Já jsem úplně jako v pohodě nabuzená a nevím, jestli je to z toho důvodu, že jsem si dala to kafe, anebo že jsem dneska spala asi 11 hodin, fakt nevím a myslela jsem si, že to vůbec nedám a tenhle ten maraton znovu, ale ještě pojedu, takže jdu teďka číst a nevím, možná se to fakt vyvine, že budu číst do rána, ale fakt bych se aspoň jako chtěla vyspat trošku, protože vím, že pak mi to nedělalo dobře, ale prostě dokud budu moc, tak budu číst. Takže teďka se v Gemini děje něco podobného jako v Avengers v Endgame. A jo, jako na jednu stranu jsem překvapená, na druhou stranu je to fakt jako skvělý nápad a já to miluju. Fakt ta knížka je tak moc geniální, jakože tak moc. Takže jsou 3 hodiny ráno, já mám za sebou 6. hodinu čtení. Přečetla jsem 62 stránek, jsem na straně 572 a je to pořád stejně boží, akorát já už půjdu spát, protože fakt nechci jet přes celou noc, chybí mi asi 100 stránek, necelých dokonce, možná 90 dokonce a já vím, že bych to jakože dala tak do dvou hodin bych to přečetla určitě, ale chci si to asi nechat na zítra, abych fakt nejela přes celou noc a trošku se vyspala. Takže teďka s tím skončím a pojedu ráno, ale je to pořád stejně boží, miluju to a jsem zvědala, jak to celé dopadne. Takže tak, ale fakt jdu spát už. Takže 11 hodin ráno, já jsem spala asi od těch 3 nebo 4 hodin a teď teda budu asi zase jako číst. A chtěla bych teda do těch 2 hodin maximálně dočíst Geminu a začít Obsidio. Vzhledem k tomu, že jedu teda ten svůj trošku jiný maraton a ne úplně jako v kuse 24 hodin, jsem docela ráda, že jsem vyspala, protože teď jsem prostě v pohodě a můžu pokračovat až klidně zase do noci. Je 12:20, mám za sebou 7. hodinu čtení, přečetla jsem 54 stránek, jsem na straně 626 a musím říct, že teď na konci je to trošku jakože zdlouhavé, protože se tam některé věci jakoby čtete dvojitě, což je trošku takové jako nudnější, ale jinak ta akce je fakt dobrá a fakt
jsem zvědavá, jak to nakonec skončí, i když jako předpovídám, že to fakt skončí dobře, takže jsem ráda a doufám, že už tam nečeká žádný velký jakože zvrat, kdy spoustu lidí umře, takže tak, ale fakt je to boží. Akorát teď by to nemuselo být tak zdlouhavé, takže tak. Já jsem teďka chvilku pauzu a teda dokonce mi zbývá asi 40 stránek, takže si myslím, že možná v příští hodině už dojde i na Obsidium. Takže 13 hodin a já po krátké pauze jdu dočíst teda Geminu a pak se teda pustí do Obsidian, takže jsem fakt zvědavá, jak to skončí a doufám, že to bude dobrý. Ten pocit, když si chcete číst venku a ono začne lít jak z konve, fakt jako super, takže musím jít dovnitř, ale pokračuju. A teď je to, pane bože, autoři mi dávali takovou naději a teď to zase pohnojili. Je 14 hodin a 16 minut, 8 hodina čtení za mnou a já jsem dočetla Geminu a začala jsem Obsidio. Přečetla jsem 47 stránek a myslím si, že to teďka kleslo z toho důvodu, že jsem začala jakoby něco nového a já vždycky, než se do toho jakoby svazku dostanu, tak mi to chviličku trvá. Jinak Gemině, bylo to boží, fakt i ten konec, zase mě tam autoři trošku dostali a pak si to vylepšili, takže dobrý. Jsem z toho strašně nadšená a Gemině rozhodně dávám 5 hvězdiček z 5, pořád se rozmýšlím, kolik dám Illuminae, ale rozhodně Gemina byla fakt lepší, všichni, co to říkali, mají pravdu. Sice mi přijde, že třeba v Illuminae autoři víc vás jako nachytají a překvapí, ale v Gemině neumře tolik oblíbených mých postav, nebo neumřelo. Takže proto si myslím, že je tohle i lepší a navíc prostě mám radši Hanu a Nika než Kady a Ezru, i když oni jsou taky skvělí, tak prostě Gemina zatím vede. V Obsidiu jsem se dostala zatím na stranu 14, ale protože jsem měla asi jenom chvilku čtení, než mi skončila hoďka. No a teď si dám pauzu, protože mám strašný hlad, takže si půjdu udělat oběd a pak budu pokračovat. Jinak strašně se mi líbí, jak tenhle svazek je hnědý, protože všechny ty ostatní Illuminae a Gemina jsou vlastně bílé pod tím obalem, tak tohle se mi líbí, že je hnědé, že je to takové trošku jiné. A jsem zvědavá, jak tohle celé jako fakt dopadne a doufám, že tam bude dost takových jako překvapujících momentů a jsem zvědavá, jak to autoři celé vymysleli. Takže je 15 hodin a já jdu po obědové pauze pokračovat dál ve čtení a uvidím, jak dlouho mi to ještě vydrží, ale jako jsem fakt zvědavá na to Obsidio, snad bude stejně dobré jako Gemina. Je 16:45, je za mnou 9. hodina čtení a musím říct, že tohle byla fakt těžká. Přečetla jsem asi jenom 34 stránek, jsem na straně 48 a hodně často jsem si dávala pauzy, protože jsem tak nějak jako nemohla. Už mě to úplně nebavilo to čtení, takže vidím to tak, že si dám teďka nějakou další pauzu, aby mě to pak zase chytlo. Ten začátek Obsidia byl fakt jako o ničem mi přišlo, byly tam pořád jenom zápisy z kamer a jak tam byli vojáci a tak, což mě úplně nebavilo. Teď se to trošku začalo už jako, že tam jsou i zprávy a tak, takže to začíná být zajímavější. Ale pokud jsem si v Gemině stěžovala, kolik tam mají záznam, jako přepisy ze záznamu kamer, prostě jenom ty dlouhé texty, tak tady to teď bylo fakt na začátku, jenom pořád a fakt mě to štvalo, takže snad se to zlepší. Jinak konečně se tam potkaly dvě hlavní postavy, a to Riz a Esha. A zajímavé na této knižce je, zase jsou dvě jiné postavy. Hlavní hrdinkou je tady Esha, která je sestřenice Kady, která je právě hlavní hrdinkou v Illuminae. A pak je tady ještě Riz, což je její bývalý přítel. No a Esha je na jedné planetě, no a Riz vlastně pracuje pro ty, co okupují tu planetu. A k tomu je teda její bývalý přítel, takže je to takové komplikované a mně se ta zápletka fakt jako líbí, akorát říkám, že ze začátku to je takové trošku jako o ničem, ale třeba teď už se to zlepší, teď posledních tak podle mě tak jako 10 stránek se mi to už líbí, takže snad to už bude dobrý. Je 17:30 a já jsem se vrátila z venku, kde jsem strašně zmokla, ale to nevadí, to není to, co jsem vám chtěla říct. Chtěla jsem vám říct, že na chvíli odkládám Obsidio a vrhám se na sbírku poezie, která se jmenuje Pillow Thoughts. A tuhle tu sbírku strašně doporučoval Andrej, kterého tímhle zdravím, protože jsem musí byla, že ho pozdravím už v minulém maratonu, ale už jsem to měla natočené. Takže zdravím až teďka.
On říkal na svém profilu to hodně doporučoval, že je to fakt dobrý, takže to chci zkusit. Navíc jsem za prázdniny pořádně nepřečetla nic v angličtině, takže jdu na to. A doufám, že se mi to bude líbit a jsem zvědavá, kolik toho přečtu, protože přece jenom je to fakt krátké a doufám, že to třeba za tu hoďku dvě stihnu. Takže je 7:30 a za mnou je 10. hodina čtení a já jsem naprosto nadšená z téhleté sbírky anglické poezie. Podívejte, kolik tam už máme kolepíku, nevím, jestli to jde vidět. Tam ty dvě první části, které vlastně ve sbírce byly, se mi strašně moc líbily, ty byly o lásce a to jsem fakt lepíkovala strašně moc. Teď už tam jsou takové depresivnější části o smutku, o samění a tak, ale je to taky strašně moc hezký. A co mě na tom fascinuje, je, že to napsala holka, Courtney. A mně to přijde, jak kdyby to psal prostě kluk, co byl zamilovaný do holky, protože tam vždycky jako bylo něco she is a blablabla. Ale asi to teda jako psala pro nějakou holku, nevím, ale je to fakt jako boží, užívám si to. A komu se líbí třeba Atticus, tak tohle rozhodně zkuste, protože je to takové jakože pozitivní. I když teď právě přicházím i do té depresivnější části, já si myslím, že každý si v tomhle najde něco, co prostě se mu bude líbit. Takže já to doporučuji, angličtina je fakt lehká a je to skvělý. Takže fakt se mi to líbí a podle mě teďka to už dočtu. Jedenáctá hodina čtení je za mnou a já jsem dočetla Pillow Thoughts a bylo to boží. Přečetla jsem asi 134 stránek, čili to, co mi zbývalo. A pane bože, tohle je úžasná sbírka poezie, kterou vám fakt můžu doporučit. Mně to přijde, že je to trošku smíchané, jak kdyby, když si představíte Atticuse a třeba Milk and Honey, takovým trošku stylu, ale prostě je to takové jakože občas pozitivní, občas smutné. Ty začátky byly fakt jako strašně, tam ta láska byla vidět a mně vůbec to fakt nepřišlo, jakože by to psala žena, ale spíše kdyby prostě nějaký muž psal romantické dopisy a básničky, takže tak mi to přišlo, ale bylo to fakt boží a já vám to doporučuji, dávám tomu 5 hvězdiček z 5 jako jednoznačně a rozhodně si objednám i druhý a třetí díl, které autorka napsala, nebo ona napsala 2, to už je v prodeji a třetí díl má být teďka v srpnu, takže tak. Tímto ukončuju svůj maraton, který trval 11 hodin, myslela jsem si, že dám 12, ale už nějak jako si chci číst tak jako pro sebe a nenatáčet to. A za tu dobu, za ten svůj maraton, jsem teda dočetla Geminu, což mi myslím, že zbývalo nějakých 400 stránek. Pak jsem přečetla 50 stránek v Obsidiu a těch 256, co měla ta básnická sbírka, což mi přijde dost dobrý a jsem docela ráda, že jsem takhle s tím pohla. Nevím, jestli budu ještě někdy dělat takhle čtecí maraton, docela mě to jako baví, musím říct, protože prostě o těch prázdninách jsem fakt na tom mobilu a pořádně se na to čtení nesoustředím a pak když si vždycky stopnu tu hodinu a fakt čtu, tak toho strašně moc přečtu. Takže zase, pokud máte ještě zájem o další maraton, tak rozhodně pište, pokud vás to baví. Nevím, jestli vás bude tenhle ten díl bavit, ale pokud se vám to líbilo, tak budu ráda, když mi napíšete do komentářů a já možná ještě něco vymyslím. To je pro tenhle díl maratonu úplně všechno. Já se s váma moc loučím a děkuji vám, že jste koukali a doufám, že se uvidíme u příštího videa. Takže ahoj!